lehni, lehni. Výborně. Super. Sedni. Výborně. Lehni. Nakoň. Pojďme. Výborně. Šikovný. Nogu. Výborně. Šikovný. Dobře. Pojď na. Lehni. Super. Pojď. Pojď. Lehni. Výborně. Super. Pojď. Pojď. Pojď, Anem. Set. Výborně. Super. No, set. Pojď, Anem. No. Výborně. Super. Běž. Ke mně. Výborně. Super. Hodně. No se. Dobře. Super. Hodně. Ke mně. Dobře. Ano. Výborně. Jo. Pojď. Však. Je hodně. No, tady máš na sebe. Výborně. Lejno, lehni. Čekej, nesmí, nesmí. Jo, drž ho. Máš jak, pojď, pojď ním. Dobře, výborně. Tak je šikovný, pojď ním, pojď ním. Pojď ním, dobře. Čekej, nesmí, nesmí. Drž ho, výborně, drž ho. Drž ho. No, no, no. Pojď. Tak je dobře. Super, pojď. Na něm, pojď. Pojď. Dobře, pojď. Výborně, to je dobře. Ano, super. Hodně, pojď tady. Tady, sedni. Čekej. Můžeš, pojď. Pojď jenom. Pojď ke mně. Dobře. Pojď jenom. Super. To je dobře. Šikovný. Dobře, ano. Výborně. Volno můžeš.